Ahoj, já jsem Kuba a poradíme si, jak správně vybrat batoh. V první řadě si uvědomte, na co batoh chcete, na jakou aktivitu. Ale tak či tak, když budete mít vybraný batoh, je důležité, aby vám dobře batoh seděl na zádech. Takže vyzkoušejte vždycky naložený batoh. Když budete v obchodě, dejte do toho stán, karimatku, spacák, je to jedno, ale aby byl zatížený. A když budete doma, můžete si do toho hodit lahev s vodou, termosku, vařič. Zase je jedno, co tam bude, jenom aby byl batoh zatížený. Když budete zkoušet batoh, nejdřív uvolněte všechny popruhy. Potom nasaďte batoh na záda a v první řadě dotáhněte bederní pás. Pokud máte dotažený bederní pás, nesete celou váhu na bedrech a to je správně. V druhém kroku dotáhnete ramenní popruhy. Když jsou dotažené, dotahujeme už jenom horní popruhy, které nám přenášejí váhu mezi bedra a záda. To můžeme měnit při výstupu a sestupu. Tak doufám, že vám moje rady k něčemu byly a že to k něčemu využijete. Tak ahoj!